Rozhodli se pořídit si psa, vrhli se na inzeráty a vybírali z nabídky. Jedna je zaujala a tak se začali těšit. Z následného jednání byly ale velmi rozčarované. Dvě ženy z Berounska naletěly podvodníkům, kteří z nich vylákali tisíce. Yorkshireský terier, štěňátko za pět tisíc korun. Tak zněl inzerát, který paní Hanu z Beronska oslovil a tak na něj zareagovala. No takže mi poslali fotografie a jméno, že se jmenuje Terán. Štěně se Haně líbilo a tak ho chtěla co nejdříve koupit. Tady už měla začít být obezřetná, dozvěděla se totiž, že je zatím v Itálii. A, takže vlastně tam byl poplatek 550 korun, takže jsem zaplatila 5550. Prodejkyně ale chtěla další peníze, tentokrát zálohu za přepravní box ve výši 12 000 korun. No takže já se bude že je, jako ty peníze posílat nebudou. Hana chtěla vrátit 5550 korun, ale po prodejci se slehla zem. Na policii nebyla jediná s podobným příběhem. Další dopadla ještě hůř. Zaplatila podvodníkům i za box. Objednala nejlevnější variantu tohoto přepravního boxu a poslala částku 12 000, kdy tyto peníze putovaly na zahraniční účet. Ještě předtím, než se odmlčeli, podvodníci chtěli ze svých obětí Vytáhnout další peníze? E, tak jako, že ten pes je tam prostě nešťastný a e, že vlastně to jde do nějakých nákladů tam a že třeba by je možná mohli. To mě jako požadoval. Prodejce je skutečně podvodník, který e, používá různé e-maily, tak aby se tvářili, že skutečně odchází z letiště, aby vyvolali větší důvěryhodnost těch e, poškozených. Zatímco paní Haně došla trpělivost hned po první platbě, druhá zájemkyně Oštěně se nechala vydírat dál. Prodejce informoval o skutečnosti, že vzhledem ke klimatickým podmínkám nemůže letadlo odletět a že pes musí být umístěn do karantény. Aby o něj bylo postaráno, musí že poslat další finanční částku a ve finále přišla o částku bezmála 50 tisíc korun. Falešného prodejce podle policie poznáte tak, že bude s vámi komunikovat pouze e-mailem a bude jako v těchto případech trvat na platbě do zahraničí. Pro Televizi Barandov Martin Haváček.